Hezký večer. Doufám, že se dneska naladíme na trošku jinačí notu, než jsme obvykle zvyklí. Moje jméno je Michal Zdeněk Zachar, mě znáte většinou z působení u Pirátů a mediálním odboru. Takže bych rád, aby jsme se dneska přesunuli trošku dál do politiky. Byť teda popravdě řečeno jsem několik dní v podstatě teďka trávil politikou a dnešní odpoledne jsem politikou trávil obzvlášť dobře po té, co jsme jako tiskový odbor podělili zprávu o tom, že 13. listopadu 2017 Piráti uspořádali ve sněmovně schůzi, na který řekli to a to a to. Což není dobrý dělat 13. listopadu 2018. Vydat tiskovou zprávu z 13. listopadu 2017. Takže mi přišlo asi 30 upozornění na to, že jsme blbci, když to posíláme rok předem a nebo později. No prostě jako bylo to jedna malinká chybička a všechno je v kopru. Jo? Vaše roční práce a vaše jakýkoliv snažení je v háji, protože vy budete prostě za blbce s prominutím, protože v podstatě ta chyba bude znamenat to, že ten člověk najednou bude nedůvěryhodným vůči vám a vy vůči němu, prostě budete najednou v pozici, že zpochybníte něco, co jste až dotud dali dobře. V normálním dlouhodobém vztahu vám to koho, kdokoliv odpustí, že jo, co se bramboje. Ale v politice, aha, obzvlášť v té naší, kdy my jsme tady v současné době jeden z mála politických subjektů, který aspoň trošku k něčemu funkčně je, tak tyhle ty chyby znamenají, jestli mi rozumíte, tu hranu mezi existenci a neexistenci. A u Pirátů je z mého pohledu dlouholetého lektora soft skills, prosím pana asistenta o přesunutí na další level, jestli můžeš Petr to překliknout. Tak, chci říct jenom, abyste věděli, že dělám 19 let přednáškou školící činnost v oblastech, kterým se říká smyslový marketing, to znamená barvy, tvary, vůně, působení vzhledu tvaru na člověka, tak v obalovém brand, tak i v takovém tom celospolečensko řečeno technicko-taktickém, od baráku až po zahradu, když na to přijde. Je to věc, který se věnuje dlouhý leta a byl jsem dokonce i bývalým čestným, byl jsem členem asociace POPA, což je nejstarší asociace na světě, která vytváří vlastně reklamu a reklamní sdělení. A z této asociace jsem posledně odejít, protože jsem tím, co jsem prezentoval, začal působit proti tomu reklamnímu duchu, jestli mi rozumíte, který v tomhletom biznise taky vládne. Je to těžký téma pro Piráty. Tohle je jedno z nejtěžších témat, jsem pochopil, protože většina Pirátů věří tomu vzorečku. Přičemž 80% podle nás je to, čemu říkáme IQ, já bych to pojmenoval s dovolením obsahem, tou pragmatickou, jasnou, přesnou informací, která prostě říká, co se má, co se nemá. A většina z nás se domnívá, že tohle je jenom tak pro formu. To, že jako jdete do Národního divadla prostě v obleku, to už je tak, že je to domluvený a že to vlastně není až tak důležitý. Ale že hrajou toho Stravinskýho nebo prostě Louskáčka, nebo to je ten merit věci. No jo, ono to tak vypadá. Problém je v tom, že většina z nás, když se na tím zamyslíte, tak si svoje partnery, svoje zboží do kuchyně, auto, který si kupujete, prostě skoro všechny produkty a všechny lidi a bytosti okolo vás vybíráte v první řadě podle čeho? Podle sami sebe. Podle tohle to. Barva, tvar, velikost, neboli česky podle vzhledu, podle formy. V latině je hezký úsloví, říká se, že když chceme vědět něco, co je vevnitř, tak tomu říkáme informa. Je zajímavé, že to, co nás nejvíc všechny zajímá, jsou ty informace.
A je obrovská škoda, že skoro těm informacím nepřikládáme tu důležitost, kterou mají. Problém je skutečně v tom, že tohle je přesně obráceno. Z 80% se člověk rozhoduje skutečně podle EQ, podle emočního vyznění, podle emočního kocientu toho, jak se mu ta daná informace podaná, zabalená, líbí nebo nelíbí. A teprve 20% tvoří určitý obsah. No je těžký se odmyslet od té politiky, když se dostaneme zpětně k tomu, co se teď honí od včerejších 10 hodin až do dnešního rána a celý den kolem nás, myslím těm aféru pana premiéra, tak si všichni uvědomíte jednu věc, že kdyby paní Slonková a pan Kubík dojeli do toho Švýcarska a udělali naprosto normální, solidní reportáž s tím, jak prostě v 15.30 stály u branky, v 15.45 mluvili s panem Babišem a byl by z toho třeba ten normální zvukový záznam, tak by to nikoho v téhle republice nikdy nezajímalo. To, co použili tak, jak udělali tu reportáž, tak je v podstatě stříhaná klipovým způsobem, formou, tomu říkáme už asi 15, tomu říká MTV klip. To znamená, že máte velice jednoduchý a silný střídání emotivních scén. Příklad, jestli jste to viděli, předpokládám, že všichni, tak si zkuste tu scénku, kdy oni velmi silně střídají ten akcent toho strachu, nebo té radosti, prostě toho, kdo sledoval Game of Thrones, tak tam je to excelentně vyvážené, aby to neustále strhovalo pozornost, váš zájem. Paní Slonková se vypotácí z baráku s hrůzou v hlavu, já prostě si říkám, no to není možný. A já nepopírám, že to, co dělá, je pravda. Tak, jak na to reaguje, to je skutečně pravda. Ale chci říct, že tak, jak je pak ten film sestřihnutý a tak, jak je upravený, tak je to do jisté míry manipulace mediální. Jo? Je důležitý vědět. To není nic proti obsahu. Pouze podotýkám, že to je forma, která dnešním dnem hýbe celou Českou republikou. A stačí k tomu pouze barva tváře. Nikdo, prosím vás, skoro nikdo neomílá to, jakým způsobem a o co se tam jedná. Všichni řeší ten pocit, který mají z toho jednání toho našeho premiéra, z toho, jakým způsobem se zachází s tím synem. Všimněte si, všichni řeší emoce. Nikdo neřeší v podstatě ty věci, které jsou nějakým způsobem tam prezentovány. Je strašná škoda, že my jim nepřikládáme tu důležitost o to víc, že oni nás tolik ovlivňují. Popojím. Já jsem na to kdysi dělal jednu takovou zajímavou věc. A tohle je skutečně věc, která fakt funguje naprosto excelentním způsobem. A když se podíváte, tak v naší komunikaci se 100% naší komunikace skládá z toho do toho koláčku, který tady máte teď nakreslený. A tady vidíte něco, co když dáte dohromady, tvoří 93% veškeré komunikace člověka. Jinými slovy, tohle je neverbální komunikace, ten postoj. Stojíte, mračíte se, usmíváte se. Z tónu a barvy hlasu. Vám říkám, to je účelovka. To zabarvení, ten tón, Janáčku, mě neštve, že mi po mně chceš vyhodit toho, to šlo fatkama, ale ten tón, který mi to říkáš, kvůli tomu se rozvádí. Jo, jako je to v tónu. A teprve 7% jsou slova, prosím vás. 7% lidské komunikace a obsah. Kdy a jak se k tomu došlo, ukážu na sledovně. To, co je velkým problémem, to, aby jsme se k tomu dopracovali, je, že my si myslíme, že když něco umíme skutečně pojmenovat, že to tak je, že tím, že to pojmenujeme, že víme, o čem to je. To nevím, jak dopadly vaše maturitní zkoušky, ale myslím, že zrovna u těch předivovek to bývá velice častým tématem. A nejenom u maturit, ale u těch všech takových důležitých životních zkoušek, kdy víme ten pojem, že on jenom nám vypadne z hlavy a je to hlavy, neumíme to odvodit, neumíme, nevíme, co s tím. My většinou
ve svém životě se prostě soustředíme na nějakou nálepku, print screen, ten si tam takhle praskneme a to, co jde do hloubky za ním, většinou nikdo z nás neřeší. A to je naprosto kouzelný příklad toho, jak funguje neverbální komunikace. Tohle je jediný člověk dneska tady v této místnosti, který neumí lhát. Každý z nás, kdo tady jsme, tak je schopný lhát. Já bez výjimky. On ne. Za první neumí vyjádřit to, co říká, jinak než pohybem a výrazem. A můžete si být jistý, že to, jakým způsobem ten člověk komunikuje, je 100% excelentně jakoby čistý. Tam nejsou žádný postranní věci, tam nefunguje žádný ego, tam nefungují žádný manipulativní věci typu ježiš, nemůžu říct to, abych nebyl za blbce, jo? Nebo jdete po schodišti na hradě, proti vám takhle jde prezident, vy jdete, jak jsou tam ty dlouhý schody, tak se zakopnete, že jo? A ono, jako když si ukupnete palec, tak to bolí jako prase, že jo? Takže tam stojíte a normálně byste řekli, kurva, jo, protože to bolí, že jo? A to tam tak stojíte, jde okolo pan prezident a děláte takhle jako, že jo? A on byl skvělý, si pana prezidenta Havla Paček viděl to, se tam lomíte takhle jako do kříže, protože vás to bolí jako prase a říká mi, říká, no, taky mě ty schody se jdou a jde dál, že jo, celý ten jeho ansábl, který šel s tím, byl tuhej, prostě věděli, jak prostě všichni byli v té formální podobě úplně mimo a on si prostě jenom užil tu svoji normální chodku a zase šel prostě jako dál. Až to se neříká. Tohle je taky důležitá myšlenka. I když si myslíme, že o něčem něco víme, tak tomu dáváme ještě větší, když to řeknu, šanci uspět a dává nám to samotný moc nad všema ostatníma tím, že to zhodnotíme. My si myslíme, že naše slova jsou nějaká hodnota. Že jsou něco, co je prostě úplně nejvíc. A jak vidíte, pravda to moc není. No. Další. Bohužel máme problém v tom, že my si neuvědomujeme, že slova nám redukují skutečnost. Redukují ji na určitý základní věm. My víme, že jsou nějaké samolásky, že jsou nějaké souhlásky a věříme tomu, že tímhle tím dokážeme spoustu věcí vyjádřit. Ale to je 10 let píšu básničky. Zde nevěříme, jak je to těžká věc. Prostě občas jako máte takovou tu, jo, si říkáte, a teď to bude. O nic, jo. Pak tady stojíte v tramvaji, že teď nemáte tušku, pak na, jo, teď vám to začne takhle brouzdat hlavou, to potřebujete jenom zapsat, jo, a teď nemáte ani papír, no to jsou scény, to bych nikomu nepřál vědět, co to je. To pnutí toho člověka, toho mozku, je občas neuvěřitelné. A zachytit ho, ještě neuvěřitelnější. Pojďme další slide. Peťo. Tak, tady máte obrázek. Klasický Windows, ale v celku docela hezká zelená plocha. Nádherný západ slunce. Můžem další sled. Peťo. Mléčná dráha. Boží oko. Když se na ně budete dívat, jako kdybych měl 10-vteřinový odpočet, dívejte se na ně, prosím, soustřeďte pozornost na ten obrázek. Plus minus předpokládám, že uplynulo 10 vteřin. A teď dejme tomu, že vám veme průměrný měsíční plat v České republice, ten 32 000 Kč. Sice nejsem ročil, ale klidně si to flaknu. Dám teďka momentálně z fleku, budu to vybrat do bankomatu. 32 000 Kč tomu, pro mě za 10 vteřin. Slovy popíše tohle obrázek. Zavadené oko v černé prázdniny. Rozpínání se. Ani nazdar. Rozumíte? Celý ten for je to, že to, co vnímáme vizuálním vnímem, to, co vnímáme očima, to, co vnímáme a posloucháme ušima, a co děláme dohromady kompletní věm, nejsme schopni popsat slovy. Proč? Jaký je mezi nimi rozdíl? To je důležitý rozdíl. Když to, když něco říkáte, tak je to jako, když posunete balonky. Řeknete A, musíte říct B, C, D. Ty slova jdou jedno za druhým. Když
Když se díváte na realitu kolem sebe, tak ji vidíte najednou. Vidíte ji ne za sebou, ale vidíte ji komplet, celou a jednou. Myslím, že se tomu říká ve fyzice sériové a paralelní zapojení. Oko je v tomhle tom směru vítěz. Ještě jeden, myslím, že tam bylo moře. Tak. Možná se budete ptát, profesora, na to, co, když tam používám slovo nákup, jsem ho tam nechal schválně. Říkal jsem si, jestli ho mám vyhodit nebo ne, ale skutečně jsem použil slovo nákup, protože my si neuvědomujeme, že my nakupujeme i svoje ideje, i svoje politické přesvědčení nakupujeme, i svoji víru, kterou máme každou jinou, svůj světonázor, nejenom o úzkém krámě, i tohle nakupujeme. Je to součástí nějakého nákupního procesu. A tohle ten člověk je velmi dobrý marketingový expert, Američan. A v momentě, kdy jsem četl některé jeho práce, tak to, co tady teďka vidíte, tři věty, jsou velmi plochým zhuštěním toho, co se dneska děje ve světě informací. My jsme po roku 89 zapomněli na jednu maličkost v oblasti informací. Ne jakou, co myslíte? Co se stalo s informacemi, které jsme do té doby dostávali? Jasně, povinnosti dávali jenom jednu lejnu, fajn, ale my jsme v té době ještě informace používali jako co? Na co? V první řadě. Ať slovní nebo obrazový. K čemu? Ke vzdělávání, k učení se, k poznávání. Dneska je většina komunikace určená k čemu? K zábavě. Musí přijít zisk. Každá komunikační linka, kterou dneska vedeme, je určena za dosažení maximalizace jakýkoliv zisku. To znamená přesvědčit toho, koho informujeme o tom, že to moje sdělení je to důležitý. Důležitější než to okolí. Že Česká pirátská strana je lepší než ty ostatní pouzovka. Že tyhle housky od tohohle zadavatele jsou lepší než z Penamu a podobně. Rozumíme? Ten problém je v tom, že my jsme vyměnili získávání informací za to, za ten zisk. My jsme si ani neuvědomili, že vlastně všechny ty informace, které kolem sebe máme, nejsou primárně určený tomu, čemu byly. A nějak nám to furt ještě nedochází. Vemte si, jak je Česká republika v předních tabulkách světových, co se týká fake news. Tady prostě 99% lidí klidně věří každý krávině, kterou kdo pláce do aktuálního prostoru, že? To vám zrovna nemusím vyprávět. A než bychom si to ověřovali, tak to ještě třikrát poustem dál. Že? To je prostě zase založený na tom, jak vám to kdo napíše, jak se to zabarví, zabalí, jak se to prodá. A v momentě, kdy na to skočíte, tak to veselé s plnou parádou pouštíme dál. A není to jenom informace, to je to důležité, co je, si tady nutný říct, je, že prostě my komunikujeme, pořád komunikujeme. Někteří lidi mi říkají, no ale já jsem tu situaci nakonec vyřešil. Já jsem s tím člověkem přestal komunikovat a tím se to vyřešilo. Vyřešilo umluvně. Protože tím, že přestanete komunikovat, taky komunikujete, akorát jinak než do posud. Posuneme. Já jsem se rozhodl dneska zaměřit na jednu věc, to jsou barvy. Říká se tomu profesionálně color marketing. Chci to ukázat na tom, jakým způsobem se barvy používají v ovlivňování lidí. Takže když se pak dá říct, že se chcete obléknout třeba na zástupko, chcete se obléknout k tomu, abyste vytvořili určitý dojem, tak není pravda, že každá barva je úplně pohodě, hlavně když se vám v tom bude dobře líbit a bude se v tom dobře cítit. Není. Proč? Protože každý z nás bude vytvářet určitý předpoklad, bude vytvářet určitou představu v očích těch druhých, která bude na jednu stranu spojená samozřejmě s tím, v jaké jsme vyrůstali v rodině, jestli byl někdo katolík, nebo byl někdo jiný, byl žid, měl kulturní kořeny, já nevím odkud, ale bude taky spojená hodně s tím, jakým způsobem ten člověk je třeba naladěný na to pouštět v sobě ty informace ve smyslu toho nevědomého vnímání a ovlivňování. To, o čem se tady bavíme, práce s barvami je založena na nevědomí.
na ovlivňování a na, když to řeknu, manipulaci podvědomého charakteru. Ukážeme se to na následujícím slajdu. Tato organizace, která se jmenuje Institute for Color Research, tak říká, že člověk si vytvoří dojem na základě informace, kterou vytváří cca 90 vteřin. Jo? To znamená, když to řeknu, 90 vteřin, to je kolik? Minuta a půl. Za minutu a půl se projdete krámem, vidíte, co si kupujete. Jo? A když nejste přesně rozhodnutý, tak ale po něčem sáhnete, prostě něco vás upoutá většinu. Nebo naopak vás něco z toho krámu vyžene, protože tam nechcete být. Jo? Ten efekt toho je v tom, že oni zjišťovali to, že tak 62% až 90% vůbec všech těch rozhodovacích procesů je založených na barvách. Jinými slovy, že ta barva je jedna z nejdominantnějších, která hraje tu roli v tom, jestli já řeknu ano nebo ne. Když o tom tak mluvíme, odbočím na jednu úplně jinou věc a vzpomenu válku v zálivu. A to konkrétně příběh, který se popisuje tady v knížce Johna Lehrera, což je psycholog, který napsal krásnou knížku o tom, jak se rozhodujeme, jestli se rozhodujeme pomocí racionálních analýz nebo pomocí instinktů. A popisuje tady příběh ze zálivu, kde byl v podstatě takový, byl to, dokonce se to pak několikanásobně prohlíželo na videích a tak dále a tak dále. Já se tady podívám, je to z roku 85 ještě dřív. Vydržte tak. Už to mám. V Perském zálivu víte, že byly tehdy ve válce používané hlavně americký a britský lodě, fregaty letadlový, ať výzbrojní, byly tam v podstatě soustředěny veškeré britské a americké námořní síly, které podporovaly vlastně ty pozemní operace, které tam byly. Byla tam taky britská loď, která se jmenovala HMS Gloucester. Kotvila asi 15 mil od pobřeží a tehdy na ní měl službu se svým týmem poručík Mike Reilly. Byl to člověk, který měl na starosti palubní radar. Stalo se tehdy to, že, když to řeknu, ty vojáci točili takzvaně 3-3-3, to znamená 6 hodin jste někde u operačních aparátů, pak 6 hodin jakože někde odpočíváte, 6 hodin jste ve spánku a takhle jedete jakoby furt v těch trojkách dál, čili že to velmi vysilující, velmi namáhavá práce, když to točíte už několik týdnů po sobě, tak upozorňuji, že ty oči i to vnímání těch velmi vycvičených lidí, jestli mi rozumíte, klesá, ta rozlišovací schopnost je velmi nízká. Stalo se to v 5 hodin ráno, což je věc, která skutečně jako nikomu z nás nenatchne, kdyby v 5 hodin ráno měl svoje kognitivní schopnosti úplně 100%, že jo, nevím, koho zbudím ráno v 5 hodin a on mě pozná, jo, maximálně dvě za facku, že jo, ale v 5 hodin ráno děláme všichni na něco jiného. No a tenhle ten člověk udělal to, že najednou zahlíd na obrazovce radaru tečku, která se velmi silnou rychlostí přibližovala přímo k tomu konvoji těch lodí, kterým byl volen. Celou tu noc ten poručík sledoval tečky na tom radaru. A nikdo netušil, co se děje, ale zrovna z této tečky dostal strach. Začaly se mu potit ruce, měl prostě bušení srdce. Vyloženě prostě ho fascinovalo to, že ta tečka se mu zdála česky řečeno nějaká divná. První dojem z té tečky byl prostě děsný. A on nevěděl, jak má reagovat. Přiznával potom v protokole, že skutečně jako problém byl v tom, že ta tečka letěla rychlostí 550 mil za hodinu. Což je docela rychlá rychlost na to, abyste se rozhodli, protože on si v tu chvíli uvědomil, že tou drahou, kterou jede ta tečka, normálně přilítávali piloti Aček, který jezdili bombardovat na pevninu. A on se musel rozhodnout mezi tím, jestli tu tečku má sestřelit a tím pádem sestřelí třeba to Ačko, kde byly dva členové posádky a ten zdroj za několik milionů dolarů, že jo, ten bombardovací. A nebo je to nepřátelská raketa, která když se trefí, no tak je po mašině za několik miliard, jo, takže
Co s tím? V tom prostoru, kde letěla ta tečka, se ty letadla pravidelně vracívaly z pevniny a měli ty piloti ještě takový blbej, jako, protože byli kousek od iráckého území, tak vypínali hlasovou komunikaci. Takže i kdyby se stokrát rozkrajali, oni na to letadlo nemohli zavolat, aby se ho zeptali, jestli hele, seš náš. Nemohli s tím navázat kontakt. Měl několik vteřin na to se rozhodnout. Rozhodce, jak myslíte? Sestřelil. A za další dvě hodiny poté, co vylovili z moře trosky, se zjistilo, že to byla raketa, která letěla proti němu, byla vypálena. Několik let se amici pokoušeli analyzovat to, jakým způsobem se on rozhodl. Nakonec řekli, že to byla výjimečná situace a mírně řečeno to jako dali klidu, protože si s tím nikdo nevěděl rady. V roce 1993 to začal zkoumat pan Gary Klein, což je kognitivní psycholog, a dověděl se, že nikdo nedovede vysvětlit tu situaci. Těch hodin, který na tom záznamu strávil, říkal, že bylo skoro stejně jak v té válce. A věřte nebo ne, on na to přišel. Přišel na to úplně jednoduchou formulí, že když se přehrál ten záznam, tak se pokoušel pořád najít rozdíl mezi tou trasou té tečky a mezi tou trasou těch letadel. A zjistil, že ten záznam jako takovej se u těch letadel objevoval vždycky o 6 setin vteřiny dřív. To znamená, když to řeknu, jednou tutné, po druhý tutné a po třetí se vám objevila tečka, tak ta tečka se měla objevit na to druhý tutnutí. Ne až na to třetí. 6 setin vteřiny je velmi malá doba. Nicméně za to, že on už měl naposlouchanou a napozorovanou přesně tu trasu, jak se tu letadla vracejí, všechen ten rámec, který měl, tak díky tomu on dovedl za těch 6 setin vteřiny tohle vyhodnotit jako nebezpečí, protože přesně věděl, že se jedná o něco nezvyklého, co tam prostě nemá co dělat. A to stačilo k tomu, aby zachránil těch 7 lidí. Větší sranda je, že my nevěříme tomu, čemu jeden další analytik věnoval taky celou knížku a nazval ji slovem mžik. Když mrknete okem, protože v podstatě, jestli mi rozumíte, od té doby, kdy on mrknul na ten radar a k tomu, aby mrknul a šahnul na to tlačítko, moc mrknutí neměl, jako 550 mil za hodinu, kurva rychlost, tak v tu chvíli jako vám fakt se prožene toho hlavou spousty a vy se musíte rozhodnout. A nevím, jak vy, ale mně se vždycky vyplatilo v životě poslechnout tu intuici. Protože když začnete věřit svoji intuici, to znamená tomu, jak vnímáte barvy, tvary, velikost věcí okolo sebe, tak najednou zjistíte, že lidský oko a lidský smyslový aparát je úžasný v tom, že on vyhodnotí ty věmy takovým způsobem a tak rychle a tak komplexně, že než vám to vůbec začí v té hlavě dojít, jo, tak on už ví přesně, jestli je to dobře nebo špatně. V češtině se tomu říká, mám z toho člověka divný pocit, nebo se mi líbí, nebo nelíbí. A jestli můžeme další slide. Tak to je to, co popisuje právě ten vzoreček. To je rozepsaný ten obrázek na začátku. Když jsem ukazoval ten obrázek na začátku, tak jsem říkal, že slova jsou, popisoval je to tam 7%. To je druhá signální soustava. Čili, že obsah slov, to, co nás upoutává, ten obsah, nás skutečně řídí a formuje pouze ze 7%. Z 93%, protože 38,55 je 93, tak z těch 93% jsou to, prosím pěkně, naše postoje, naše neverbální komunikace a ten tón našeho hlasu. Jinými slovy je strašný v tuhle chvíli říci to, že to, co říkáte, je úplně jedno většině z vás. Ale nikomu není jedno, jak to říkat. Forma je bohužel pro většinu z nás důležitější než obsah. Jsem rád, že aspoň tady v našem malém úzkém kroužku je zde několik, pro které vím, že to platí aspoň tak 50-50. Jinak bychom tady dneska neseděli. Nicméně, proč je tohle důležité? Tohle je důležitý proto, když se začnete uvědomovat, jak se vám kolikrát v životě stane to,
že si říkáte, sakra, ten člověk je nějaký divnej, pak ho chvilku pozorujete a uvědomíte si, že vám kecá. Spousta lidí se mě ptá, jak poznáte lež. Já říkám, že nepoznám. Znám lidi, kteří umí tak dokonale lhát, že tomu sami věří. A tím pádem je ta lež velmi těžko rozeznatelná. Ale dá se poznat. A dá se poznat právě na tom, že když někdo mluví a má u toho určitým způsobem postoj, tak ten postoj toho člověka by měl korespondovat s těmi jeho slovy. Je to velmi jednoduché, když se podíváte na někoho, jak mluví, i za tím pultíkem třeba v té sněmovně nebo za pultíkem zastupitelstvu a bude tam stát a bude dělat gestikulačně něco jako Fidel Castro, když oznamoval zase další úspěchy socialistické revoluce na Kubě a do toho bude mluvit asi takhle jako, že táta, myslím si, že opravdu, jo, no tak vám asi budete věřit, asi jako já, že se jmenuji úterý a pátek, jo, to opravdu nefunguje. Když tam ten člověk přijde, stoupne si, tou silou toho hlasu trochu popostrčí to zastupitelstvo jen z místnosti a řekne přátelé a opře se o tu podložku a začne mluvit, tak mu to budete všichni věřit. A to je ten malý rozdíl mezi tím, jak můžete uspět v politice a mezi tím, jak v politice uspět nemusíte. Nádherně je to vidět v faráně pana Jaroslava Soukupa. Výborný publický kandidát. Doporučuji se tam občas zajít a dívat se zezadu na ty lidi, jak komunikují a gestikulují. To je výborná škola. Protože tam to vidíte na místě. Vidíte, jak ty lidi, jak jsou nervózní, jak prostě by nejradši z toho skoličku zdrhli, že jak na něj švenkne kamera, tak udělají. No prostě a jsou ty hrdý, drsný, ale držej se pro jistotu. Jo, jako kdyby náhodou, mají tam ten stoleček a to vidíte, jak kdyby ten stoleček byl takový méně jako volupovací, tak už by měl takhle ten plast úplně nahoru, protože některý jako zapnul ty pařádky a vidíte, jak to tam prostě kymáce. Další módu operandy vidíte, jak prostě se třikrát za minutu musí napít, protože ne, že jim vyschlo, ale ten organismus je v tom stresu takovým způsobem, že prostě potřebuje uvolňovat, což se při pití většinou děje. Že? Těžko se napijete, když nejste uvolněný, protože to vám to nikam nenateklo. Jo? Čili, že to je mechanický proces, který slouží k uvolnění těla. Takže na co si je potřeba dávat pozor, je na tohle. Kdybyste byli hluchý, tak pořád, prosím vás, 55% v akciový společnosti zvaný člověk je nadpoloviční většina. A proto je dobrý se občas soustředovat ne na to, co vám lidi říkají, ale na to, co dělají, když vám to říkají. To je hodně důležité se podívat na tu řeč těla a na to, jakým způsobem vlastně oni s vámi kooperují v té komunikaci. Je asi jasné, že když se vůči vám někdo bude vymezovat a bude chtít opravdu se vůči vám nějakým způsobem jako vymezit velmi tvrdě a bude agresivní a bude útočný, no tak prostě přijde blíž. S tím okruhem taky, Suchdolský, že jo? Jo, a bude tlačit a bude do nich, jo, rozhodně, když bude chtít být někdo agresivní, tak asi nebude vypadat ten agresivní postoj tak, že jako je s tím okruhem, jo, jako a bude 20 metrů vodní pro jistotu ještě velký příkop, že na loci plavou, jo, vůbec na nějakým drátem, půl metru jízda. A jenom vám chci říct, jo, si normálně na tom měli skvělou úzus, myslím, že tomu říkali, poslali jsme do Vídně ostrou petici. Tady je to o tom, že pojďme dál. Když se podíváme na to, co a jak děláme obecně s těma našima zažitýma omylama, tak to, že my si vlastně neuvědomujeme, že si barvy poličkujeme. Toho zneužívá reklama, toho zneužívají lidi, kteří v podstatě pracují s vizuálními médiama a vytvářejí ten obsah tak, aby my jsme přejímali, jo, ty věci, které jsou spojené, třeba s tou reklamou, vys klasický příklad liška, že ČMOS, jo, jsem lišák, jsem chytrý, tak to naše spoření bude opravdu skvělý, to stavební, jo, to holilo všechny ostatní úplně stejně, ještě víc než ostatní, ale všichni tomu věřili, pač liška přece není žádný ošklivý zvířátko, když to máme v pohádkách. Jo.
srdcát. Někdy lidi mi říkají, no jo, no, to takhle není. To třeba holky, ty jsou na ty barvy úplně jinak založený než ty chlapy. To je jiný. Oni jsou takový ty extroverti, oni to vnímají jinak, ač oni jsou ty zeterně spíš takový jako duševně založený. To jsou takový citlivky, tak ty se na to jako koukají líp. Jo, co tam je chlapy, jako z nás, a nevím jak vy, ale rychlost světla je pro všechny oči stejná. Jo. To je jako to každý lidí úplně stejně. Když uvidím, že tohle je fix, tak to vidí každý, že to je, ano, i Honza vidí, že to je fix, jo, takže, nebo ty jsi se chtěl zeptat. No spíš jako, že já jsem na tohle používal jednoduchý protiargument, takže by si z klidu koupil růžový auto. Obecně u nákupu auta, děkuji, je klasická scénka, že kde prostě projdete všechno. Partner vyzkouší od brzdění ve stopce, až já nevím po co, že všechno pomalu rozebere, sebere, má všechny testovací věci, proto jako všechno prostě úplně komplet, že já tam tak jako, jo, půl hodiny jako netrpěje. A pak jako, když to už, a vytahuje to péno, už to mají podepsat, že jo, tak vám říká, já bych ho jim nebylo, jo, a říká, no, protože teďka nemám, tak nic. Jo, jako, a nekoupíte to, protože nemají růžovou. Byť po všech stránkách to vyhovuje. Takže takový detail, jako růžová barva, prostě neprodá. Tohleto je samozřejmě kódováno tím, jakým způsobem se budeme k barvám stavět v naší kultuře. My třeba jsme zvyklí na pohřeb chodit v černé, protože vezmeme tu materii, ten zbytek toho člověka, uložíme ho do země, jo, rozloučíme se s ním. V jižní Číně se většinou chodí na pohřeb bílé nebo šedo bílé barvě, protože tam toho člověka dají na hranici, spálí ho a koukají na ten dým, jo, bílej, který stoupá, takže to je třeba s trošku s tím hodnotovým žebříčkem. Ovšem, reakce těla Číňana i vaše bude v závislosti na tom, jak reagujete na barvy, v podstatě úplně stejná. Když si ukazujem, tak prosím pěkně, tohle je celosvětový fenomén, který právě díky barvám zvítězil. Mimochodem, víte, že za tohleto expanzi, tyhle značky, může Čech? To jsem něco čet, ale už nevím. Nejúspěšnější marketingová značka na světě, co se týče použití barev a tvaru, to je zblbnutí celosvětového libida všech lidí, co na to koukají a co to jedí, tak je hozená do barev a do tvaru. Ta firma byla naprosto neatraktivní. Neměla absolutně nic společného pomalu s jídlem. Už se dalo říct, že už jste si tam mohli koupit tu značku na cokoliv, protože jako ten podnik krachoval. Koupil to rodák z Opavy, pan Raymond Kroc, a sunul tam dva feng shuiáky, který mu Číňany, který mu předělali logo, a který mu to logo předělali, vysvětlím následně velmi dobře barvově, tak aby pozbuzoval lidský apetit a chuť k jídlu a rychlost se rozhodnout. A díky tomu má tuším dneska 30 tisíc franchise pozorů v světě, protože se podíváte, oni jenom, to je hranolek, oni jenom tvarově a barevně používá něco, co funguje, velmi dobře funguje. Prosím, další stranu. Další. Jejich základní dvě barvy jsou červená a žlutá. A ty logotypy, tak jak jsou udělané, jsou použitý, protože červená je v podstatě barvou v první řadě energetickou. Všimněte si, že když dostanete na něco opravdu jako hlad, ne chuť, hlad, tak se v první řadě začnete schánět po něčem červeném. Po mase, po něčem, co je červeně zabarvený, protože červeně zabarvený potraviny, a tak to se můžete zeptat i jakýkoliv živého experta, mají v sobě největší množství látek, které jsou určitým způsobem dodavateli energie do organismu. Já jsem si dokonce dal jednou tu práci, že jsem šel do Hollows, což je vesnička kousek od nás, pod Krkonoší, kde je výzkumný ústav šlechtitelský a ovocnářský. A byl jsem tak, že jsem se ptal na to, jaký je rozdíl mezi červeným a žlutým jabkem, nebo jakým žluto-zeleným. Proč? Většina lidí, ať jsem to věděl na různých akcích, většina lidí první, co snědla, nechci říct to slovo, sežrala, opravdu do mrtě vyjedla na všech party nejdřív červený jabka. Zelený tam zbyly vždycky už jako poslední. A já jsem fakt docela občas všímavý člověk a tohle bylo vždycky divný. Jsem šel do toho výzkumáku a řekl jsem, že máte jabko, rozkrojte ho, řekněte mi zase, jaký v tom je rozdíl, co to prostě jabka. Jsem tak
podívali s despektem, jako jabka. A dostal jsem dvouhodinovou přednášku, co jaký je rozdíl mezi těmi jabkama. Ale ten hlavní rozdíl je v tom, že v červeném jabku je x násobně větší podíl tzv. Pektinů, to znamená jednoduchých cukrů, který štěpějí v žaludku potravu na to, aby ta potrava byla stravitelná, přínosná, aby se z té potravy stalo x násobně víc energie. Jinými slovy, vezmete něco do bříška, dáte přes to červené jabko, načež následně to udělá to, že z toho dostanete daleko větší množství energie, když tam prdnete to zelené. To jenom proučí trávicím traktem a zase vyučí. Nic víc. A to je velký rozdíl. Já nevím, jak to matka přídel zařídila, že tohle většinou víme. Ale víme to. Takže když pak půjdete a jdete si sníst něco pro chuť, tak pro chuť. To je žlutý. To jo. Ale když chcete opravdu jíst, proč máte hlad, tak to je červený. Když všimněte jedny zajímavých věcí, která funguje v úryku věků, to je to akce a reakce. Pohybujeme se, furt se pohybujeme. Když budu tady takhle stát 24 hodin, což bych asi nevydržel, ale prostě kdyby náhodou, tak ta moje jednotka jako živočišná je v jakém stavu, prosím vás? Abych byl úplně v katalytickém, tak bych byl v jakém stavu? Přesně tak. Čili, že se nepohybuju a nevydávám žádnou energii. Jakmile udělám jenom tohle, jo? A než kvůli, jak dneska jdu teď dělám tohle, tak vykonávám práci. To znamená, přicházím o energii. Jestliže přicházím o energii, tak co? Tak zákonitě mozek z druhé strany koumá o tom, kde by ji tak asi mohl doplnit. Teď jdete a nevím, jestli víte, ale červená je na sitnici očního pozadí. Vidět nejdéle. Žlutá je na sítnici očního pozadí vidět první. Takže v té záplavě těch megabordů ten McDonald takhle ještě to bliká většinou. To tam takhle jako působí na ty oči. Takže vy, když máte jenom trošičku hlad, tak tam jdete, koukáte mu. Jo, prostě a už jdete. No. Páč, prostě máte hlad. Dobrý doplnit zásobu potravy a v tu chvíli udělá každý z nás co? Pokud se nechá ovládnout tímhletím nevědomým podnětem, no dojde tam a jestli koupí něco k jídlu, že jo? Byli jste někdy v Mekáči, se pokládám. A nešli jste tam ale jako na literární kroužek, který si tam čte Dostojevského Tichý dol nebo něco podobného, že ne? No. Ale chtěl si, jo, jde to. Ten efekt je v tom, že nás tam dotáhne ta chuť a potřeba dostat tam tu energii. Když prosím pěkně ještě pojedeme dál o jeden slide, tak McDonald's prostě cílí na svoji konkrétní cílovou skupinu dětí, která je kolem 9-11 let. V té době se oko zaostřuje a člověk perfektně vnímá sytý a jasný barvy. Ideálně dosahuje v tomto období okolo roku 20-30 let, když prostě partner, že jo, když scháníme tu rodinu. Ať se vemte do těch 9 let, těch 20, to je přesně ta cílová skupina, pro který oni jdou. Skupina, která neuvažuje, která přemýšlí, ale přemýšlením, prostě spíš intuitivně hozená. Přijdete tam, víc si vemte, máte kolu, jako základní nápoj, ta má barvu jakou? Temně červenou. Máme červenou hnědou, ale základní barva je červená. Máte burger, dvě žluté housky, červený maso, červený rajský, žlutý majonéz, do toho jsem tam nějaký zelený list nebo okurka, se neřekl. Který se tam dá hlavně kvůli tomu, že ta červená toho masa vedle toho zeleného plátku vypadá do toho ostřic a kontrastnic, protože zelená s červenou jsou kontrasty. Hranolky jsou jaký? Žlutý. Jo? Voilà. A to je to, proč tam chodíme. 122 zemí, 30 000 restaurací, denně 47 milionů lidí. Je naprosto jedno, kde. Jo? Kdekoliv na světě tam ty lidi přijdou. Jedno, z jakého jsou kulturního prostředí. Čili, že kultura v tomhle směru skutečně nehraje roli, když si uvědomíme, že jejich obrovský úspěch obchodní je založený na tom, jak manipulují podvědomím toho člověka, který se proti tomu v tom věku ve většině případu tím rozumným argumentem prostě nemůže bránit, jestli mi rozumí. Oni se nebudou sami sebe vysvětlovat, že v Amazonii se kvůli tomu vykácejí stovky tisíc
tisíce hektarů pralesa, kam oni navozejí krávy, aby se tam prostě napásli a z nich pak melou ty burgery a to vozejí do celého světa. Jo, prostě tohle to těm lidem nedochází ve většině případů. Neví to, neznají to. Pojďme na další příklad. Adams. Přijďte si, a to si můžete zkusit. Já to zkoušel i s Antilkou, po červeném byli trošku dražší na tu sérii toho zkoumání. ale můžu vám říct, že u Lentilek je to úplně to samé. Funguje to naprosto geniálně. 30% bombonů je hnědých, ergo teda červených. 20 červených, 20 žlutých, 10 oranžových. To znamená 80% je v teplých barvách. 10 bylo zelených, 20 bylo modrých. To jen tak, aby se jak to neřekl. Když nabírám energii, beru ji vždycky z teplých barev. Když mám něco, co je chladný, tak jako, všimněte si, moc modrýho jídla nemáme, že? Máme většinou takovou třeba, já nevím, jestli jste měli třeba někdy úplně modrý maso v zelených knedlíkách a s fialovou omáčkou a bylo to, jo, něco jako naše klasika, že jo, polskový knedlík, hovězí maso a ta žlutá dobrá omáčka svíčková. To si dá každý, kdybychom to přebarvili, tak musíme všichni koukat. Jo, a kdyby to vonilo a bylo to skvělý, tak jako si na to šáhnu už ani tohle. Jsme takhle kazili děti na táborech, když jsme jim barvili knedlíky a dělali jsme jim různý přílohy barevně, to jste měli vědět, jaký to byl odpor. Přestože jsme vyhnali na sjezdovku a měli zase u celou lidi půťák a prostě přišli hladoví, že by si žrali hřebíky, viděli mu ty knedlíky a šli dál, protože no, jim to nedalo. Takže my ty barvy skutečně vědomě, preferenčně, samozřejmě máme nějaké svoje, máme nějaký oblíbený, ale nevědomně na ně reagujeme v daleko větší míře. Další, prosím. Tady je jedna práce z marketingu, kterou jsem si dovolil tady použít. A to byla zajímavá o to, že kdo nám sem všechny ty věci v obchodě vozí. A tohle byla slečna z Technické univerzity v Liberci, která dělala marketingový výzkum a oslovila 177 marketingových manažerů v České republice ze všech těch firm, které sem vozejí a dovážejí a vyvážejí spoustu věcí toho obchodního charakteru. Co bylo na tom zajímavé? Bylo to, pojedeme dál, to bylo jenom rychlý, už jsme na konci. Můžeme? Tak, ještě dál. 120 žen, 57 mužů. Ptal se jich, že výzkum byl velmi podrobný, já jsem z toho vysáčkol jenom něco. Otázka, vybíráte si svou oblíbenou prodejnu podle upravenosti, podle barevného ladění interiéru, čili podle toho, jak na vás působí? Myslím si odpověď, 69%. Pak dál. Výrobek nebo podle obalu barvy, 64%. To jsou marketingoví experti, kdyby o tom měli něco vědět. Ten další slide je nejlepší. No to spíš říká, že jsou ochotní to přiznat. Pokud obchodujete se zahraničím, obchodovali všichni, jste seznámeni s tím, jakou má ta země, s kterou obchodujete, jinou odlišnou barevnou symboliku? Ne. Nevím, 34, nepokládám to za důležitý 22. Teď se 50% lidí, kteří dělají export v České republice, ví úplný kulový o tom, jakým způsobem se na jiném trhu kulturně pracuje s barvama, jakým způsobem mají prostě, myslím, globálně, ani globálně, ani lokálně. No. Tím chci jenom deklarovat to, že ani lidi, kteří pracují s obrovskýma částkama, vývozem všechno, s tímhletím opravdu nepracují dost seriózně. Furt je to metoda pokusu omyl. Na tohle bohužel Česká republika je jedna z nejhorších destinací. Nevím, jestli tušíte, ale v České republice probíhá nejvíc výzkumných procesů na téma zkusíme nějakou kampaň a uvidíme, jestli to tady zabere. A když to zabere v Čechách, tak se to pustí už kdekoliv. Což je prosím vás jedno, pro mě osobně je to jedna z nejstrašnějších věcí, když jsem to zjistil. Pač to znamená, že Češi jsou nejprůměrnější a nejblbější národ na světě. Nejblbější v tom, že jsou ochotní za cokoliv udělat, no nebudu říkat co. A proto máme to, co máme. Teda. To je další slovy. Čili, jestli vám můžu poradit, dobrý je se podívat občas ke svému očnímu lékaři a zjistit, jaký máte barvocit.
jsem takhle kamaráda vykopal do lékařské ordinace. On po 15 letech práce grafika zjistil, že má velmi, velmi silně takovou, jak máš velice tu růžovou na těch legínách, tak tu on vnímal jako červenou a zjistil, že prohrál několik výběrových řízení na tvorbu log, jenom díky tomu, že jak to měl posunutý, tak on to barvil do růžová a oni to potřebovali do červená. Pač on to viděl jako červený, tak to, takže on si pak pořídil dva monitory, na jednom měl kalibrovaný barvy do normálně, na druhém to měl podle svýho, aby on to viděl tak, jak to má být. A pak si to zase přepočítával a dělal to tak, aby to viděli dobře ty ostatní. To není taková sranda, protože když se chcete tím jako vzhledem a tím, jak působíte zabývat, tak byste měli vědět, jestli nemáte náhodou třeba ten barvocit posunutý. Čili jeden takový typ trik. Druhý, zkuste si někdy nějaký jednoduchý barevný testy, na internetu jich byla strašná spousta. A dívejte se na to, jak jste zvyklí, nebo naopak nezvyklí, se soustředit. Jestli se podíváte a vidíte třeba jinak trošku zbarvený barevný tečky v nějakém velkém poli a podobně. Zkuste si to. Proč? No, protože toho Rilimu a těm asi 300 lidem na té lodi to zachránilo život. On viděl tu tečku o chvíli dřív a všimnul si, že nějak divně kliká. Pardon. To je rozdamení, že už bychom měli končit. Byl prostě mu dotazy. Tak v momentě, kdy tohle to uděláte, tak si vlastně potřebujete zjistit, jaký jsou ty vaše osobní barevné filtry. My většinou, když chceme s něčím pracovat, tak já vždycky každému doporučuji, naučte se vy sami za sebe vnímat nejdřív to, jaký barvy máte jako oblíbený, který barvy rádi používáte. Protože to o vás bude taky něco říkat. Jestliže budete používat většinou teplý barvy, nebo studené barvy, teplý jsou červená, oranžová a žlutá, studený jsou fialová, modrá, zelená. Tak co to vás bude říkat, co myslíte? Funkčně, kdo bude používat teplý barvy, emotivní ladění, bude víc vzbuzovat emoce u těch ostatních lidí právě kvůli tomu, že ty barvy budou tlačit. Jdou od toho člověka směrem k vám. Kdežto tyto budou naopak pohlcovat. Čili výborná pro práci zastupitele, třeba pánové, ale i dámy, může být kombinace, když si vezmete mavší sako, bílou košili a na to, když chcete tlačit, červenou, žlutou nebo oranžovou kravatu. A ten zbytek je v tom chladilým, pohodovým. Přijď království, jo, pojďte ke mně, děti, já vám něco řeknu. Já vám něco řeknu, jo, a takovýho člověka těžko přetlačíte. Těžko. Ten člověk s váma nebude komunikovat jinak než po svém. Čili ono to jsou detailíky. A můžou rozhodnout v tom, jestli vy pak stojíte na tom zastupitelstvu. A ta váha vašeho hlasu není daná jenom mandátem voličů, ale je daná i tím, jakou váhu vy mu v tu chvíli tou svojí hrou toho těla i tou hrou těch barev a tvarů prostě přidělit. Víme, co se nám líbí, co se nám nelíbí. To je jedna z důležitých věcí zjišťovat. Pokud si s tím chcete hrát, pracujte na tomhle. Protože to jsou jedny ze základních brýlí, které každý máme a které nás omezují, když je nevíme, jaký máme. Další slavy, prosím. Takový ty oblíbené barvy, to asi znáte. Tady je to vypracované v tom testu, jak lidi hlasovali. Vidíte, že hodně oblíbený oranžová, žlutá, červená, dokonce i jarní zelená, ale taková ta žlutozelená, modrá. Dál. Dál další slide. Lhostejné barvy. Ty jsou opravdu takový, že do těch člověk moc jako, prostě to je takový ten střed barevní stupnice, který skutečně příliš nikoho neupoutá. A ten další slide. Takzvaný neoblíbený barvy. Je zajímavý, že velmi častou neoblíbenou barvou je fialová, sytě červená, sytě růžová nebo světle růžová barva. Jenom technická napověda, proč není třeba úplně nejlepší růžová barva na jednání, a to pro muže i pro ženy, co myslíte? Nebude to barva agresivní, jakože... Agresivní ta červená. Spojená s malými dětmi. Aha. Dělová barva vypadá tak, že člověk nás nic nemohli. No. Vyklepali jste někdy řízky? Mm-hmm.
No ne, tak jako když jste klepali řízky, tak víte, jaká je barva toho masa, že? Růžová. Proč je růžová? Protože v ní není krev. Kdyby byla krvavá, tak je červená. A kdyby to bylo ještě plný krve a mělo to energii, tak vám to z tý, po té paličky zdrhne, že? Takhle jako to tam leží jak mrtvola a nic. Jinými slovy, reminiscence v mozku je úplně podobná. Je to červená, která nemá energii. Jste zkusili někdy protlačit do zastupitelstva nějaký projekt, který je pro tu část obrovsky důležitý a bude to dělat v růžový mikině? Jo? Čau. Čau. Tak to se fakt nadřete, jestli mi rozumíte. Jo? Proč? No protože nebudete důvěryhodný pro oči těch lidí, kteří na vás se budou dívat. Budete muset vynaložit x násobně větší úsilí pro to, abyste se vůbec dostali s tou vaší otázkou přes tu její hradbu, kterou oni budou tak jako, co chce, jo, jako, o co bude. Rozumíme si? Tak, další, to na konci. Příklad. No, všimněte si, vidíte pivo. Ahoj, ty bude. Bohatá míra, pěna, orosená vlhká sklenice, studenost kapek na vnějším skle. Máte chuť si lopnout. Prosím, další slovo. Další. No. Tak na tomhle obrázku není pivo, tady je zem. Není tam ani pěna, není tady ani ta sklenice, vůbec není vlhkej a nemá žádný jednoduchý studený pohled. To je představa. Tohle vám někdo promítne a většinu z nás pivu. Mimochodem, ale tak ještě vydrž, na základě tohohle toho my třeba vyhráváme volby, že? Ač my máme Ivana, který má na hlavě drony. No? Před 3/4 rokem ho nikdo nesnášel, teď i moje maminka, jo? Když prostě Ivan vystupuje v nějakém pořadu, tak běhá po bytě jak šílená vztekla myška a říká, pojď, pojď, Bartoši v televizi, jo, a je šílená. A říká, mě už ty drony nevadí. Jak je lidi jenom zasmí, stotožní se s tím, získají tomu určitým způsobem vztah, stejně tak, jako my jsme celý život získali vztah k tomu, že víme, že to pivo má teplotu, je studený, rozumíte? Tak tohleto podvědomě pak naprosto skvěle funguje, když se spojí tyhle ty věci dohromady. Jestli zná to někdo tyhle řeči, je to docela zajímavé, jestli ví někdo, co znamená. Je to furt jedno a to samý. Kůň. Ano. Další obrázek. Je to kůň v různých řečech. Jo. A teď, když to pošoukneš ještě o jeden slide, tak když ukážete tohle všem lidem na světě, tak je to každému jasný. Když jim ukážete tamto předtím, ty obrázky, ty slova, tak to je jasný jenom tomu, kdo ví přesný význam toho slova. Vracím se úplně na počátek. Pokud chcete být úspěšný v politice, v osobním životě, tak potřebujete vždycky velmi přesně specifikovat a formulovat. Nejhorší, co může být, to jsou vždycky takový ty obsáhlý luhy, háje, od Moravy, Tatran. Bezobsažný, bezvýznamný, nic neříkající plky, jo, který dělá většina politiku, proč? Každý by něco konkrétně řekl, jak by to pak taky musela udělat. Ještě jednou dál. Politika je o tom, když si všimnete, že spousta z nás opakuje stále, a ty tež dokonce neustále ty naučený starý stejný stanovisk. Furt neustále vytváříme určitý konsenzus toho, co je dobře a co není dobře, a to předkládáme lidem a schováváme se za to mnohdy, protože na to neumíme reagovat svými slovy. V politice budete nejvíc na odstřel v momentě, když na to nebudete umět schopni reagovat tady a teď hned. Je v podstatě úplně jedno, co řeknete, můžete říct i prostě to, že to nevíte. A je to 100x lepší, než dělat, že to víte, a poslat to na severní pól, jo, jako tu informaci, protože tam v tu chvíli bude jediná zmrzlá záležitost stejného charakteru jako to vaše sdělení. Jo. Je důležité si uvědomit, nepodléhat těm stanoviskům, nepodléhat těm naučeným vzorcům. Proč? Protože nebudete sami za sebe.
budete prostě jenom papoušci, kterých je tady v politice, ve stejném kvádru, se stejnou kravatou, tři mandele. Rozumíme? Jakmile ztratíme autenticitu, myslím si my jako Piráti v tom, že prostě přestaneme být sami za sebe, tak ztrácíme to nejhlavnější, kvůli čemu nás ty lidi volili, protože my jsme byli najednou jiní. Jo, Michale, to je ten, co chodí ve té kravatě. No. Taky si někde vemu, ale jako, jestli mi rozumíte, bere si to vždycky, když prostě potřebuje, chce nebo nechce, prostě. Dělám to za sebe. Mimochodem, když jdete i v obleku bez kravaty, tak to vypadá zase líp, protože máte otevřenější krk a jste tím pádem pro oči pozorovatele daleko víc komunikativnější. Tečka. Zdeněk Hřib jako pražský primátor je zase v daleko nejsnadnější roli. Proč? Na to, aby oslovili tu konzervativnější část těch voličů, tak tu kravatu bude muset používat, kdyby se po, protože prostě pro tu část lidí, kteří ho mají potom vnímat a naslouchat mu, to bude důležitý, protože pro ně je to důležitý. A pokud on chce být důležitý pro ně, tak si nemůže hrát jenom za sebe, jestli mi rozumíte. Tohle je to, co budete dělat v politice. Pokud chcete oslovit spoustu lidí v politice, tak budete pořád pracovat s těma dvěma základními pojmama, které jsme tady nadnesli. Dál, prosím. Většina z nás hledá štěstí a úspěch většinou přesně v opačném směru, tak jak je to na tom obrázku. A zapomínáme na to, že vlastně ten náš postoj, to jak se oblékáme, ten náš hlas nám pomáhají se vydělovat z té masy. Každý z nás jsme díky tomu jedinečný, každý z nás jsme díky tomu originální. Piráti jsou nejskvělejší strana právě proto, že zachovali tohleto fluidu. Že jsme každý originál. Že nemáme stejné čepičky, jo, nesalutujeme hvězdičky. Jo? Nebo si nenosíme všichni stejnou chobotnic. Jo? Jako v případě papouška. Nebo nám neusykají levou v ruku. Jo? A nemáme novou jednu dřevěnu. Já bych chtěl radši levou. Proč? Tady každý z nás jsme se narodili jako originál, prosím vás. A je strašný, když zjistíte, že většina z nás během života kopíruje ty takzvané pozitivní taktiky k toho svého přežití, toho svého umocnění svého ega, svého zjevu, tak, že na konci života umíráme jako prachsprostá kopie. To je to nejblbější, co se vám může v životě stát. Když se vám to nestalo, poslední slad, tak k tomu potřebujete jednu věc. Člověk, který vlastní koncern Alibaba, pan Jack Ma, na příští rok oznámil, že odchází z koncernu ve svých 54 letech a jde dělat to, co dělal předtím. Bude se učit, předtím bude učit angličtiny. Bude učit. Vykašle se na svých 40 miliard a bude učit. Proč? Protože řeší za posledních více než 20 let, jsme se dopracovali k tomu, že my myšlíme čím dál tím chytřejší stroje. V následujících 20 let se budeme přizpůsobovat tomu, co teďka vymýšlíme. A nejhorší na tom je, že my jsme se dostali dneska do té fáze, že pro nás jsou důležitý výkon a zisk. To znamená věci, které souvisejí s tou inteligencí. A on tvrdí, a s ním naprosto souhlasím, že aby jsme získali nějaký úspěch v komunikaci, tak musíme mít vysoký EQ, neboli emoční inteligenci. Musíme mít nějaký přesah toho, co říkáme, sdělujeme, vyjadřujeme určitě ostatním lidem, aby nám ti ostatní lidé věřili. A aby jsme tak úplně brzo z toho procesu nevypadli, tak musíme mít i vysoký EQ, to aby jsme věděli, kdy máme komu co říct, v tom slova smyslu, že když budete někoho pořád zahrnovat kritikou, tak vás taky nebude mít rád, že jo? I když z ní máte dvě děti a tak dále, tak dále. Ale to všechno je vám na houby, když nebudete mít vysoký LQ, on tom říká. Ale zajímavý technický terminus technicus, který se teďka začíná rozmáhat. EQ, většina z nás zná, IQ taky. Víme, že je potřeba to vyvažovat, že oboje dvoje součástí téhož komunikačního procesu. Ale aby jsme měli respekt, potřebujeme LQ.
potřebujete mít, velmi jednoduše řečeno, rádi lidi. Ty lidi musí vědět, že to, co děláte, děláte pro ně. To je velmi ošemetný a jednoduchý pojem, který se snadno řekne. Ale abyste ho naplnili, tak tomu obsahu toho, co těm lidem budete říkat, musíte dát i příslušnou formu. Bez ní to prostě nejde. Děkuji vám za pozornost. Tak a teď bychom spíš nějaké dotazy a možnost volně povídat a debatovat, protože jsem přemýšlel dlouho, co teda zvolit. A opravdu to není jednoduchý, protože jsem zvolený těchto, že jsem sám pokusil aspoň i zkrátko, víte, omlouvám se, je to strašná zkrátka, ukázat to, jak je to důležitý, jak se s minimem mnohdy věcí a toho detailu dá udělat obrovské množství práce v té komunikaci. A taky je jednu věc upozornit, že všechny tyhle dvě věci jsou nejenom dobře použitelné, ale taky dobře zneužitelné. A já městí asociace v podstatě vedeli hlavně z toho důvodu, že jsem neustále upozorňoval na to, že ty věci jsou zneužívané. Jsou zneužívané k tomu, že se ta veřejnost naprosto jednoduše molekulačně sune tam, kam vůbec většinou nechce. První otázka je na snadě. Když jsi mluvil o teplých a studených barvách, tak bílá a černá jsou takový, tam jak si nikam nepadají. Ale máme to v podstatě jako hlavní barvy, že jo? Tak jako jak, to, jak hodnotíš z pozice barev bílou a černou? Když stojí sami, tak jak stojí třeba v našem logu nebo na materiálu? Tak jak máme postavený barevný spektrum obecně v přírodě, tak nejvíc barva je fialová, nejvíc barva je červená. Černá, bílá. Bílá je nad fialovou, černá je pod červenou. Černá a bílá jsou de facto, to nejsou barvy. Z fyzikálního hlediska to není barva. Když se podíváte na černou, je to x let zpátky, měl jsem, myslím, že zrovna to je ten černý kabátek, už 20 let, a byly první ty halogeny, co se nasvěcovaly, ty reklamy na ulicích. Na večer stojím, mám to zapli, já jsem stál v záři reflektorů, jo, byl jsem v šoku, pak jsem měl na sobě smaragdově zelenou bundu. A do té doby jsem si myslel, že je černá, jo. Takže ono, když přidáte světlo, tak zjistíte, že to, co je černý, je ve většině případů barevný, ale není to tak viditelné. Takže černá bílá barva je vlastně malý množství bílého světla, který se odrazí do oka. Nebo velký množství bílého světla, který se odrazí do oka. Jinými slovy, nepoznáte, co to je zač. A proto jsou to barvy, v kterých jste jakoby utopený, jakoby schovaný. Takže pro vyjednávání třeba na zastupku bílo-černá kombinace je geniální v oblečení na sebe, protože tím nic nevykecáte. A velmi silně znervozňuje toho člověka proti vám, protože on by na něco rád reagoval, ale nemá co. Jo? Tak v češtině to máme hezky uložený v tom lidovém pojmu, no, ty se pěkně vybarvil. Jinými slovy, když si umete bílou černou, půjdete na jednání, tak budete v psychice toho druhého vyvolávat neustálej šprajc na téma já nevím, co je zatím, a tímto druhým budete paradoxně tlačit do toho, aby on se odkopal, takže on vám pak vykecají to, co nechtěl. Velmi dobrá věc. My, jak máme v logu bílou černou, tak vlastně paradoxně zdůrazňujeme co? To je obě dvě tvoří co? Kontrast. Hranice, největší maximální kontrast. Čili, že u nás se dá předpokládat, že v našem logu a to, jak máme postavené tyhle věci, tak je to o tom, že máme obrovský kontrast. Proto máme důležitý v tom logu použitý typy písma, protože když jsme měli předtím to patkový písmo, tak to bylo zbytečně agresivní. Teď, jak to je takový jako pohodovější, tak jo, když to porovnáte, tak je to takový ličtější, jo, teď už jsme se trošku poličtili. Předtím jsme měli furt ty šalečky v ruce, teď je to takové jako pohodička. Stáváme se tou stabilnější stranou. Máme víc lodí, víc děl, větší dostřel. Takže černá bílá z tohohle titulu super, ale doporučuji je na to jednání ji vždycky doplnit nějakou další barvou. A tam je pak velmi jednoduchá kombinace. Když se máte něco černobílého,
třeba oblek a doplníš to něčím teplých barvách, kravata, dámy můžou třeba bílou valenku, černou sukni a k tomu červený šátek, tak je to prostě velmi silná, silová kombinace, že červená, černá, bílá, to je věc, která okamžitě poutá pozornost a bude to rozstřelovat tu atmosféru. V momentě, kdy tam dáte tu nějakou modrou, tak to bude takový jako lídek, pohoda, ahoj, pokecáme, bude to prostě takový spíš neutrální, necháváte těm druhým lidem prostor. Takže když si chceš něco dovědět, laď sebe do studených barev. Chceš-li ty naopak něco někomu říkat, zdůrazňovat, dávat na to důraz, tak si pořiď něco těch teplých barvách. Dobrý je to mít takhle poskládaný jednu kravatu, druhou kravatu. Znám lidi fakt, který s tím nežijou, mají pracovní kufřík, tam mají dva, tři šátky takhle v různých barvách, podle toho, co jde, tak se prostě přestrují, tam šlajvku vyrazí a má vystaráno. Protože jeho komunikační prostor je v tu chvíli podpořený tím, co chce prostě prodat. Tečka. Takže černou bílou můžu doporučit, je výborná na tohle. Jestli jsem ti odpověděl. No, ty jsi mi totiž už rovnou odpověděl na tu druhou, protože jsem se chtěl zeptat, jako, že jo, bude zastupitelstvo, budeme volit radní, že jo, tak jak nahodit oděv, protože nás budou i fotit, takže to pak někde bude dlouhá léta vyset. Mm-hmm. Tak naladit ty barvy správně, ale to jsi mi v podstatě potvrdil ten výběr, který jsem měl, že jo, malý modrý oblek, bílá košile a červená kravata. Protože, protože jsou to národní barvy. Jo? Mimochodem, pamatujete si na volby pana prezidenta Klause? Když se volil a byl pan Klaus a proti němu byl protikandidát pan profesor Švejnar. Pamatujete? Měli tenkrát televizní debatu a pan profesor Švejnar a všichni, pan Klaus, jaký byl a tohle, a všichni ujeli na tom, co on měl na sobě. Měl šedostříbřitej oblek s takým jemným nenápadným vyšíváním, prošíváním, bílou košili a žlutou takovou zlatavou kravatu. Tože působil tak, jak on působí klausovsky, dominantně. Byla podpořená ta jeho ego, jo, prostě tam zabíjel jenom tím, jak se podíval. A Švejnar v barvách české národní vlajky, měl modrý oblek, bílou košili a červenou kravatu, vypadal trošku jak ty Vítek. A všichni ty reportéři ho smázli, jakože prostě nic. A nikdo si toho nevšiml, že byl v národních barvách. Šel dělat chtěl dělat prezidenta a šel oblečený do národních barev. To nikomu nezajímalo. Jo, že Klaus byl takový veliký. Tak toho si všimli všichni. Jinými slovy chci říct, že Klaus perfektně udělal ten svůj vzhled na podporu toho svého projevu, protože on je takový, jak je extrovertní, je agresivní v tom projevu, v té komunikaci. To jeho ego je obrovský, že jo, takže celý ten jeho vzhled maximálně podpořil. A pan profesor Švejnar to vlastně díky tomuhle tomu trošičku projel. A to není špatně, není dobře. Škoda, nemohl jsem vzít tu fotografii, ale slibuju, že bychom se příště na ní mohli podívat. Takhle, když jim je špatně, tak si vytáhnu fotku z setkání českého a slovenského prezidenta, pana Kisky. A prostě je tam vypocený pan Zeman se svým manželkou, jo? A to nemyslím nějak ve zlem. A vedle ní je pan Kiska v obleku se svým manželkou. A bohužel to někdo zarámoval, dal to takhle na Facebook kompletně vedle sebe, ty dvojice. A to, když vidíte, tak máte chuť rovnou požádat o slovenské občanství, jo? Protože tohle, jo, jako reprezentativní fotka, je něco strašného. Z pohledu toho, že je to největší personální gráta našeho státu. Teď to nemyslím nějak učil sobě pana prezidenta. To je na pase. Prostě všechno má nějakou formu a ve všem tu formu můžeme buď dát výš, nebo naopak níž. To, co budeme dělat v komunální politice, bude svázaný hodně s čím? S právem. Řádem. Bude to svázaný s určitým formálním postupem. Jo? Stejně tak parlamentu, stejně tak na magistrátu, zastupitelstvo. To je furt stejný. Čili ta jednoduchá rada je, lepší než ve svetru budete v obleku. Kostýmek nebo cokoliv, co vám bude vytvářet určitou jasnou, přesnou, pevnou formu. Jakmile jenom trochu rozvolníte ten materiál, rozvolníte to sevření, tak pro oko toho člověka, který půjde proti vám, už budete nedůvěryhodnými, protože nedržíte formu, ergo nedržíte slovo z tohohle toho. To mě rovně napadá, že to je
zrovna u nás to asi nebude úplně neobvyklý. Někteří lidi se prostě se jim příčí chodit třeba v obleku, nebo i třeba business casual, smart casual je na ně prostě moc. Máme že jo, taky prostě člověka, který prohlásil, že ať si ho vyfotíme na zastupku, protože to je naposled, co jde v obleku. A teď je o to, že tam je ten kontrast mezi tím, co říkáš, a tím, že když toho člověka donutíš nosit oblek, tak, se, tak to nebude ten autentický projev, protože to není on. Prostě. Může se nahradit ta formálnost, formálností třeba barevnou. Když vím, že ten člověk snese třeba košily, a vezme si přesto vestu, tak vesta košile, jo, krátký rukáv, nemusí být žádný svetr, tak prostě jenom normální, klasická, jednoduchá pánská vesta, pod to košily, rozhalenku, kaloty, a nemusí být, jo, prostě můžou být i džiny, ale trošku ne potraný, ale prostě, jo, a ne takhle jako vytáhaný, ale prostě normální džiny, pevný, který mají tvar, super, úplně v pohodě stačí, bude to splňovat tu formálnost. Pokud ta vesta bude v modré barvě, to znamená, bude v chladnější, tmavší barvě, která bude navozovat ten klid, bude velmi podobná tomu oblečení toho, nebo té formě toho obleku, nemáš problém. Dá se to vždycky obejít. Jako. Já jako spíš přemýšlím, jak tohle celý napasovat na mikiny. No. Mikina může být taky. Já ho znám, jo, toho prostě do košile nenavlečem. Pokud bychom mu dali mikino, tak zase na druhou stranu, pak už bych loboval za tu pirátku. No ne, tam že jako černou, to no? Prostě je ten brand, že? Aby to prostě bylo jako, že, je, že vlastně nosí uniformu. Přesně tak. Protože že... uniforma je formální oblečení. Ano, z toho se může vylhat tím, že si veme tu pirátskou bundičku, že? Kterou máme, a která bude prostě, tady máš logo, vzoru máš piráti, všechno super. Má to jednu nevýhodu. Jo? V obleku může být za idiota. Jo? V mikině s nápisem piráti už nemůžeš v tramvaji plivat, nadávat, říkat, že jsou všichni kreténi a chovat se jak idiot, jo? Nebo čůrat na náměstí. Protože jsi pirát a jsi viditelný. Jinými slovy, ta forma, reforma měkosti toho materiálu bude úplně stejná, jako když budeš ve obleku. Takže klidně, ať se na mikinu, klidně, ať se na to napíše piráti, jenom to stíkejte spray, to už a půjde. Ale v tu chvíli bude těma lidma zařazený, protože má na sobě insignie toho, co prezentuje, zase do té skupinky, že už je formálnější. Bude se muset uspůsobit tomu chování. Takže když přijde na zastupku, stane, jo, tak jako, to taky nebude úplně nejlepší. Je potřeba vysvětlit si, že určitý slovník, jinak přijdeš do divadla, všichni natěšený, ticho, jo, scéna, přichází, má to takový velký holinky, jo, má to ten pás, jak zatím má kordisko, takovýhle frňák, má klobouk, takovýhle péro a snaží se ho hodit na druhý konec místnosti na věšák. Každý ví, že to si dám z beržáku a nemůžeš to nikomu vysvětlovat, protože to vidíš na té scéně na tom, co je. To je úplně stejný. Jestliže on prostě bude v měkkých materiálech, i v teplákách, ale s pirátským, tak tu chvíli je pirátský. To znamená, tohleto, jakmile to přirazíš logem, tak už na to dáváš prostě určitou pečeť a už to formalizuješ. Na to je potřeba si pozor. To je tvůj point. Můžu doporučit, jsou stokrát lepší pro ženy i pro muže. A zkuste si, už vím, že Praha 3 to dělá, že mají někoho, kdo jim šije košile, kde prostě jsou takhle hezký třeba proužky, jako malý péčka, různý položení, že se dá natisknout. Potisk pirátskýho loga přes košily a dá se udělat prostě pak různě tvarově střihem ušít košily na míru. Trojka má dobře. Geniální věc. Nebo bílou košili, malý odznáček. Taky může být. Nebo ať si dáme sweater, malý odznáček pirátský. Vždycky se to dá řešit. Je akorát dobrý vědět, jak jsi říkal, není nutný být vždycky v obleku. Potom to není. Důležitý, aby se člověk cítil dobře. Je to právě o to, jak spojit to, co on potřebuje, to znamená dodat vám své osobě, platně bude předseda komise, a zároveň, aby se cítil komfortně. Aby to prostě nebylo falešní, to v čem je navlečený, aby nepůsobil dojmem, že nejedná na rovinu, tím, že bude prostě jasně vytržený z toho svého komfortu. Upozornil bych vás skutečně na to, že pokud chce být jakoby to, tak ať klidně přijde v mikině, ať si pak sundá, nebo v bundě, zůstane v košili, jo, pešta košile, když už sedíš u toho stolu, tak bude pro to formálnější jednání opět zase trošku lepší, než jenom tričko, tílko nebo nějaký. Nebo když už teda tričko, tak slímečkem,
téčko a nějaký pěkný, jo, aby to bylo zase ideální, jsou opravdu ty naše pěkný téčka, ty černobílý, co máme s tím malým Pirátská strana, s černým lemelem, jo, ty jsou výborný, takže když se máme kalhoty, triko a přesto mikču, sundá mikču, sedne si pirátským, každý ví, že řídí Pirát, je černobílej, úplně se na něj pozornost, bude spokojený, bude si chrochtat blahem, nějak prostě upoutávat a přitom bude v tom svém. To se mi líbí, tohle, jak bych to řekl, pořád to nahráváme, tak radši mi nechám prostě to. 10 vteřin vědět, jakým způsobem ten člověk uvažuje a jak bude fungovat, tak to je nezanedbatelná taktická výhoda pro jednání. To jako je. Má to jednu nevýhodu, prosím vás. Musí k tomu ten člověk mít rád lidi. Protože to znamená, že byste se měli v první řadě dobrat toho, jak se s ním domluvit. Ne jak ho zmanipulovat k tomu, co vy chcete. Na to upozorňuji předem, protože většina z nás mývá většinou tu druhou zásobánu. Plnou, víc než tu první. Takže pač máme ty svoje ideální cíle, že jo, který chceme dosáhnout. A k tomu jsou hodný veškerý prostředky. Tak jen upozorňuji na to, že tohle není dobrý, protože když chcete komunikovat s lidmi, tak když na ně budete něco hrát, prosím vás, každý člověk to zjistí. Každý člověk po určitý době prohlídne a přijde tam to nejcennější, co jste od toho člověka mohli dostat, to je důvěra. A jakmile tohle zjistí, tak už ho nikdy nepřesvědčíte o tom, že jste mu nekecali jenom kvůli tomu, abyste ho trošku jako manipulovali tam, kam jste chtěli vědět. Nedělejte. Takže na to jsem ochoten kdykoliv se obětovat zase dál a pojedem klidně v nějakém dalším kroužku, protože to jsou fakt informace, které jsou hodně zajímavé a hodně dobré do života. Mně to pomohlo v tom, že jsem si uvědomil, že vlastně všichni ostatní lidé okolo mě nejsou blbí, ale že já jsem blbý, když jsem si nevšiml, že oni prostě komunikují jenom jinak než já. Ale snažit se ho přesvědčit, že i ta forma je důležitá a právě, že naopak ti lidi to zpracovávají přes tu formu, než přes ten obsah. Než přijde odpověď, tak abych narušila, já se rozloučím, já to mám daleko domů, musím přijít. Hrozně moc děkuju, protože já mám čtyři světlovlasé děti a teď už vím, proč musím třikrát zavolat a vždycky říct, přijďte si sem, protože jinak vám to vychladne. Takže můžu jenom, než nás opustí, funguje tam velmi jednoduchá věc. Když jim budeš tu informaci podat tak, aby oni ji zaslechli, protože většina z nás mluví takovým tím normálním tónem. Příklad přečtu. Miroslav Krejčíř je český lékař a psycholog, který se již téměř 35 let zabývá analýzou vizuální komunikace. Tomuhle tónu hlasu, já říkám, že mluví Zachar. To je o tón výš, než bych mluvil normálně. Když to budu číst jako Michal, tak to čtu. Miroslav Krejčíř je český lékař a psycholog, který se již téměř 35 let zabývá analýzou vizuální komunikace. Ten tón hlasu je hlubší, nižší. Takže paradoxně, čím víc spěcháš na to, aby to bylo uklizený, nebo abyste přišli k té večeři, tak o to víc tě nebudou slyšet, protože to nepůjde zevnitř. Když se zastavíš, nadechneš, napočítáš do 10, když vidíš ten bordel a chceš je z toho dostat, tak se prostě zastav, klesni tím hlasem a říká, robátka, máte 10 vteřin, pak uklízím polívku a uvidíš, jak budou rychle v kuchyni. Potvrzuju, mám astma, takže já většinou mluvím víc, než je normální. A takže tohleto jsem vypozoroval, že když mluvím takhle, čili svým normálním, přirozeným hlasem, tak mě lidé více vnímají. Děkuju. Díky moc za všechno. Ahoj. Ahoj. Takže k druhé části otázky. Ondru nepřesvědčíš. Prosím? Ondru nepřesvědčíš, jestli myslíš pro fanta. Ne, bavím se z vedlejšího sebesla a naopak s Ondrou. Ondra je občas podobný, jo? Ale jdeme se to na argumenty. Jo, argument, jo? Tam je v první řadě argument. Tyhle lidi
a to nemyslím nějak ve zlém, protože pro ně je ta argumentace důležitá, tak oni tu svoji vnější prezentaci neberou až tak vážně, protože si myslí, že to, co říkají, je to důležitější. Pokud se s nima budeš bavit, většinou je nepřesvědčíš, aby se nějakým způsobem jako tomuhle způsobili, a pak je možná o to důležitější jít tím příkladem toho, co ty chceš vlastně jim ukázat. To znamená začít pracovat za sebou, aby oni viděli, že to funguje i jinak. Je nezměníš. Nikdo z nás nemůže změnit v podstatě nikoho druhého. Ale můžeš ukázat, že to může fungovat. A pokud ten člověk je zase natolik relevantní, že umí vyhodnocovat zpětnou vazbu, vidí ty věci, tak si tohle může všimnout. A pak si řekne, aha, a může mít zájem. A to je důležité, vzbudit zájem, pozornost, aby on věděl, že tohle funguje. Proti profesionálovi je důležitý, že profesionál ve většině případů, pokud je to ten profesionál v tom hrubším slova smyslu, tak ten to většinou hraje. A pokud to hraje, tak u profesionála, který to hraje, toho můžete dostat v úzovkách do úzkých pouze tím, že budete sami za sebe. Čili, že nebudete hrát. Protože tím on, jak je zvyklý, že ostatní hrají, tak vy vlastně budete neustále předkládat nové a nové podněty k řešení, které nebudou typizované ve formě toho svého obalu a obsahu. A on prostě bude znervozněný už jenom tím, že tam má pět lidí, kteří nejsou pro něj v tu chvíli absolutně uchopitelný a zaředitelný. Takže on musí reagovat na pět lidí najednou de facto. Myslím si, že tady se dá použít koncepci, kterou jsem teda využil při jiném tématu, než je tohle, a to, že člověk, který je v nějakým hodně úzkým a málo známém oboru profík, tak většinou nepočítá s tím, že ty druhý jeho obor znají. Takže velkou zbraní je to, když mu zcela cíleně předhodíš protichůdný signály, to znamená to, co třeba v tomhle případě bych úplně normálně udělal, to, co jsi říkal, bejt za sebe, ale dát tam blbě barvy. No, anebo... Jo, cíleně tam dát blbě barvy, ale věc tam za sebe, protože on to bude číst a nebude očekávat od tebe, že jsi to udělala schválně. A nebo hodit prostě někoho jako dopředu jako ten nášlapnou minu, viditelnou, nechat ho tak jako v klidu explodovat, typově, že on si na něm vystříví a vypálí ty svoje věci. Toho vašeho šíbra nechat jakoby vzadu, naběhnou na něj dva, tři lidi z toho davu, a jak on se vystřílí a ukáže vám, jakým způsobem na co reaguje, tak pustit psi války jako z řetězu a říct, a teď se vás tady pan Adama, prostě, že on už bude vidět, co má dělat. Jo? Nejhorší je, když každý z nás si neudělá těch 10, 20, 30, nadechnout, zastavit, protože když to neuděláš, tak vlastně začneš reagovat tím nacvičeným způsobem. A ještě ke všemu, každý máme, to je zase na, je aspoň jeden seminář zvlášť, každý máme určitý obranný okruh toho, jak reagujeme, říkal jsem tomu enneagram, a je to vlastně nacvičená systematika toho, jak kdo, někdo třeba se snaží furt vyhovět, někdo se zabejčí a bude bojovat, někdo zase se stahne a bude pozorovat, jo, nenápadně, někdo zase bude v tom originálně vytvářet nějaký věci, které prostě by v tom ostatní nečekali a tak dále. Je to různý typově a tohle je zajímavý na to jednoduchý test a je pak zajímavý si probrat, v čem který ten typ je dobrý, protože když je vás víc, tak obzvlášť pro tuto práci se hodí vědět, v jakých takových rovinách se ten kolektiv pohybuje, protože je ti houby blatný, že vás bude pět, když z toho šest lidí bude týmových hráčů a jeden bude dárce. Ještě ke všemu, jo? Který by se nejradši rozdal jako všem. Jo? Tak s takovým manšaftem budete těžko válcovat, jako když tam budete mít tři bojovníky. Jo? To jako, je logický. Takže i s tímhle manšaftem se dá vyhrát. Ale musíš vědět, co je jejich silná stránka, abys to mohla použít. Jo? Takže pokud si myslím já, co nám do budoucna může třeba pomoct hodně, tak je si v těch zastupkách udělat takovej pidi test toho, jak vlastně, na co je kdo dobrý, a pak vlastně cíleně ještě víc používat ten kolektiv jako zbraň, protože vlastně, když víme, že Fanda je dobrý na tohle, tak proč bych to měl dělat já, když on to udělá třikrát tím, jestli mi rozumíte. Jo? V tom je síla Pirátů, v tom, že jako oni jsou ochotní, si myslím, se učit a poučit, aby každý nedělal všechno, jo? To je blbost. Takže třeba takhle.